Spousta z nás vyrůstala na klasických pohádkách, které nám vyprávěli rodiče nebo byly nádherně animované Disneym. Ať už tak nebo tak, měli jenom jednu funkci. Předvést dítěti magický svět, ve kterém všichni žili šťastně až do smrti po tom, co jim bylo dáno nějaké ponaučení. Většina těchto pohádek byla ale poupravena a ve skutečnosti se jejich příběh udál trochu jinak. Proto vám teď ukážu TOP 5 pohádek, které známe špatně. 5. místo – Červená karkulka. Pokud jste vyrůstali se stejnou přívětivou verzí jako já, celý příběh se přihodí nějak takto. Maminka pošle karkulku, aby babičce přinesla nějaké jídlo a víno. Po cestě lesem potká vlka, který z ní vytáhne, kde babička bydlí, tam ji sežere, dojde ke scéně, kde se karkulka baví s vlkem, ten sežere i ji, přijde je zachránit dřevorubec, vlka rozpáře, zachrání tak babičku i karkulku, naplní vlkovo břicho kamením, ten se probudí, dostane žízeň, spadne do studny a je po vlkovi. Ve starších verzích tomu tak ale nebylo. Tam totiž karkulka přišla, když babička byla už dávno mrtvá. Došlo ke klasickému rozhovoru mezi karkulkou a vlkem a ten jí nabídl pohoštění. Karkulka si myslela, že jí koláč a pije víno, ale ve skutečnosti jedla koláč naplněný babičkou a místo vína pila její krev. Vlk jí poté sežere a dřevorubec vlka zabije, ale jediný, kdo poté přežije, je dřevorubec a pořádné trauma. 4. místo – Žabí princ. Prince kvůli magii změní v žábu a jediné, co ho může zachránit, je polibek. Nebo, pokud čtete originální verzi, jediné, co ho může zachránit, je bolest a smrt. Nikdo si přesně není jistý, která verze je ta základní, avšak ve starších verzích jediné, co ho mohlo zachránit, bylo, že z něj kletbu musela doslova vymlátit. Princ tedy s princeznou uzavřel smlouvu a ona ho vzala k sobě domů. Tam jí princ začal sexuálně obtěžovat, dokud vyděšená princezna žábu nevzala a vší silou s ním nehodila o zeď, což ho zabilo a až poté se proměnil zpátky v prince. V druhé verzi mu zase usekne hlavu, díky čemu se změní zpátky. Samozřejmě naživu, díky bohu. Aspoň tahle pohádka má dobrý konec. 3. místo – Malá mořská víla. Nádherná pohádka, která se stále často říká. Ukazuje tím dětem, že některé věci, které si přejeme, nemusí být pro nás to nejlepší, že nemáme důvěřovat cizím lidem a že jediné, na čem záleží, je vzhled, jelikož prince do princezny zamiluje i bez jediného slova. No, na to měl možná Disney zapracovat. V originální verzi to ale pro Ariel tak lehké nebylo. Díky čárům totiž musela obětovat dvě věci. Nebyl jí tak sebrán jenom její hlas, ale v originále také každý její krok způsoboval bolest, jako kdyby chodila po střepech. Všechno její obětování ale nevede k lásce, jelikož princ vezme jinou dívku, což poruší pravidlo jejího prokletí a má se tak změnit v mořskou pěnu. Je jí ale nabídnuta jediná záchrana. Pokud dokáže zabít prince a potřísnit své nohy jeho krví, změní se zpět na mořskou panu. To ale nedokáže a umírá. 2. místo – Růženka. Klasický příběh, princezna prokleta zlou sudičkou. Při jediném píchnutí se celé království uloží ke spánku. Kde polibek z pravé lásky dokáže prolomit prokletí a probudit tak růženku z jejího spánku. Jak se ale zpívá v jedné písni, to se schválně dětem říká, aby s důvěrou šli spát. Ve staré verzi totiž princ růženku nezachrání, ale znásilní. Růženka stále ve spánku otěhotní a porodí dvě děti. Probudí se až poté, co jedno z hladových dětí začne cucat její prst a vytáhne tím trn. 1. místo – Popelka. Když Popelka dojde na ples, zatančí si s princem a ztratí skleněný střevíc, který princ poté používá jako test, aby našel, se kterou dámou vlastně tančil. Ve staré verzi bratří Grimmů ale tento střevíc není skleněný, ale ze zlata. To je ale přeci jenom malá změna, no ne? Problém ale přichází, když si její dvě sestry zkouší již řečený střevíc. Obě totiž dobře vědí, že Popelka má malé delikátní nohy a tak svoje velké hnáty do nich nemohou nacpat. Proto si první sestra nožem uřízne část paty. Střevíc jí ale stejně nesedí. Její druhá vychytralá sestra si ale uřízne celý palec a střevíc jí tak padne.
princ ji vezme jako svoji ženu a posadí ji na svůj kočár. Když ale vyrazí cestou na zámek, holoubci, kteří předtím popelce pomáhali, varují prince před tím, že ze střevíce teče krev. Když princ konečně zjistí pravdu a vezme popelku, holoubci stále nemají dost a tak ještě oběma sestrám vyklovou oči. Děkuji, že jste se na tohle video podívali. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, abyste mě dostali z prokletí. Můžete také napsat komentář, sdílet a nebo, pokud jste tu nový a tohle je první video, co ode mě vidíte, můžete také odebírat pro dalších TOP 5.